Jindřicho Hradecký rozinkáč. Můžu vám popsat, jak to chutná. Má to 37,5% prej. Já se ho dám radši. A můžu vás ujistit, že to není nic jiného než Jindřicho Hradecký rum. S rozinkama, ale abyste jako nebyli překvapený, to je totiž rum, do kterého v Jindřichohradecký pekárně máčejí rozinky do Vánoce, na Vánoce. A to, co jim tam zbylo, teďko nalej do flašek. Což jako vedlejší produkt čověče, ty vole, frukošulc je naprosto úžasná věc. A pekárny v Jindřichohradecký. Přátelé, něco veselého pro zahřátí už proběhlo. Jindřichohradecký rozinkáč. A něco pro plesovou sezónu začíná navzdory ABH. Jeden z hlavních už umřel, není to nic veselého, každopádně rudě žijící jsou pořád mezi námi. Znám, ty vole.
poslední heč, ať jsme teda dokonale nasraní. Že se neslaví a vole se něco poslouchá, slaví se vole, tak něco veselýho, zhulba ulva, pojďte na panáky vole. We'll be right back.
děkujeme, děkujeme. Děkujeme Luborovi Hrabošovi, že jim je zase tolik, kolik jim je. Takže host do domu, hůl do ruky, děkujeme za pozvání. Aby to neznělo z nějak jako... potažmo i nám. No futuro! Ale chlastáme, chlastáme, ty vole. Má tam poslední čtyři sudy, tak je vychlastáme, ať ty vole není škodný. No a pak mu to zapálíme.
Díky za podporu. Nejtěžší song pro mě, jako zvaní, protože to furt lokále. To bylo lehčí, do davu křičíme, vole, protože jste zakřičelé. Super song, který jsem slíbil Martinovi ve výčepu. Martin už nás tady obsluhuje a to nechci kvůli dámám pozdrazovat, ale minimálně 15 let. Pětikačka! Měli tu vánoční písničku zahrát. Já jsem chtěl jenom upozornit, kdybyste měli
obrovskou touhu mít takový krásný náram, jak jako má celá kapela, takový krásný tričko, jako mám já. A CDčko, který jsme vydali minulý rok, tak tamhle je stánek Maťů. U toho si můžete koupit i ponožky a knížku. Lubové, bereš stravenky? Ale tam někdo zádu kejvá, nevím, jestli to bude. Jo, bere. Něco o dívkách, to učí ženskou nebo naše jediná váleční píseň. Kdyby se třeba Lubor k těm našim písničkám odvážel nám dát k narozeninám pivo, tak já bych ho poprosil. Já taky. A David by ho taky poprosil v kapele nás 5-10. Jo, 14. Tak on to sem přinese a pak si to rozeberem, jo, ale ne abyste byli rychlejší než my. Spousta bez práce jsou koláče, protože máme Lubora. Thank you.
strašně voní. Slava! Slava! Hurá! Bravo! A Jirka Suchý, slzy do ní. Přátelé, krásný záchody jsou tady. Dámy, který nevidí, který jsem musel ještě předtím, než jsem na podiu doprovázet. To jsem já ten, co vás doprovázel. Jsou tady dva hajzlíky. Nechci mi chytře, ale je to tak. Tam stály chytěli. Láska z WC! We'll be right back.
Davide! Takže tři poslední songy, protože tombola bude co nevidět. Lubor nám nepřinesl pivo, takže jsme se nějak špatně dohodli, no asi, jako za co tady budeme hrát vlastně. Ale za to nemůžete vy, jako lidi můžete jít, jako duše, ale tady nebudeme jen tak, jako že jo. Chceme prostě pivo, no. Yeah.
A jestli se to natáčí, hlavně bacha, nerozlévejte piva, nepošlamávejte. Pojďte, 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 pojďte. Tak to je přesně to, co jsme čekali, my to neumíme.